Zrovna se připravuju na důležitou bitvu, tedy spíše i rekonstrukci. Je to můj veliký koníček. Když chcete vyhrát, potřebujete nejen odhodlání, ale i dobrou strategii, nejlepší technologie a zázemí dobře vybavené a fungující armády. Stejné to i v mém profesním životě. Svařování se věnuju vlastně už od střední školy. Ve favorici jsem dostal možnost pracovat s těmi nejmodernějšími technologiemi, například laserovým svařováním. Podílím se na výrobě autosedaček pro přední výrobce automobilů. Vím přesně, kam to chci ve své profesi dotáhnout a Faurecia mi k tomu dává perfektní podmínky. A co vy? Už jste si našli tu svou skvěle vybavenou a organizovanou armádu?